Vítejte u další bonusové epizody podcastu Problém prvního hráče. Dnes tu máme bonusovou epizodu o karetní hře Válka o prsten, což je novinka od Rexher. Je to převedení velké války o prsten a karetní verze je dohratelná do hodinky, je to hra pro 2 až 4 hráče kteří se ujmou dvou frakcí, a to Stínů a Svobodných národů. Se mnou je ve studiu Petr. Ahoj. A nechali jsme si tu ještě našeho speciálního hosta Jarmíra Mévalda. Ahoj. Společně jsme si hru zahráli, hráli jsme teda ve třech, kdy já s Jardou jsme byli hráči za Svobodné národy a Petr hrál za Stíny. Aby Saruman for the win. Saruman vyhrál bohužel. A jak jsi říkal, že to jde dohrát do hodiny, jo? Já nevím, teda úplně. No, tak hráli jsme to trochu déle. Hráli jsme to trochu déle, já jsem to hrál už víckrát a do hodiny se to dohrá dá. Tam asi možná s tím vysvětlováním pravidel a s našima čuracíma pauzama se to trošku protáhlo. Jinak to dohratelné do hodiny určitě je. Hra se hraje na 9 kol. Pokud se jedné straně podaří získat o 10 bodů více než té druhé, tak okamžitě vyhrává. Nám se to nepovedlo chvíli to taky i vypadalo, že by se to mohlo povíst. Takhle blízko jsme byli, takhle blízko. Takhle blízko, jak říká Jarda. Chvíli to vypadalo, že by jsme fakt mohli vyhrát. Petr si tady trhal ty poslední zbytky vlasů, co má na hlavě. Zejména teda, když jsem vykládal jednoho hobita za druhým, se kterým zase nepočítal. Ano, pro černého hráče to na začátku bylo skutečně velmi černé, <laughs> ale nakonec se všechno otočilo. Ale bohužel nebyli jsme dostatečně, dostatečně rychlí a nakonec nás na stíny přemohly svojí převahou. Uh, jak jsem říkal, je to karetní hra. Kluci, jak na vás dejchla ta atmosféra z těch karet, z těch ilustrací? Mně se to moc líbilo. Uh, ty ilustrace teda nevypadají stejně jako v tom filmu, pravděpodobně, jako tam je problém s licencí. Vypadá to podobně, ale ne úplně stejně. Uh, ale uh, moc se mi líbilo, že uh, když jsme se bavili v té plné epizodě ohledně uh, věcí, které si jako může člověk představovat, nebo si tam nějak jako dodělávat vlastně svoji fantazii, tak tady se mi líbilo, že vlastně využívá to univerzum z těch knih a z toho filmu a z různých her o, o, o pánovi prstenu, ale pracuje to s tím trošku jinak. Je tam hodně reálí, které vlastně v pánovi prstenu se nachází. Kromě postav, tak se tam nacházejí předměty, nacházejí se tam různé akce, které vlastně jako ty, ty hrdinové nebo ty armády dělají. A docela mi to usnadnilo to vklouznutí do té hry, protože dneska jsem o ní slyšel úplně poprvé. Já s tím rozhodně souhlasím. Ta tématičnost toho jako vyloženě cáká, protože máte nějakou postavu, kterou nemůžete zahrát na začátku hry, protože v té době v tom příběhu vůbec nefigurovala a dává to tam velký smysl. A i když to člověk podle mě nezná, což teda my tady všichni jako známe, pána Prstenu, tak mu to může příběhově dávat smysl a může to naopak podporovat vyprávění toho příběhu a možná mu to představí trochu tu trilogii, ten základní děj, protože vlastně se možná sluší říct, že ten příběh se vyloženě točí okolo těch třech, o té trilogie. Ty ilustrace jsou inspirované knihami, vychází to z té knižní předlohy, tam takhle ty ilustrace vypadají, takže atmosféra, ta bych řekl, že to je na vysoký úrovni, že vás to opravdu vtáhne a i ta tématičnost, jak to zmiňovali kluci, že ty postavy přijdou v nějakou fázi, třeba se stane, že přijde Gandalf šedý, a ten je třeba zabitý a později se vrátí jako Gandalf bílý, takže tady ty věci tady přesně jsou vrátí se samozřejmě jako silnější. Takhle propojených tam je víc těch karet a vždycky v každém kole se bojuje o jednu cestu a o jedno bojiště. Na bojištích se bojuje s armádami a vždycky tam můžou bojovat jenom určitý frakce. Ty, co se tam střetly v té knižní nebo filmové předloze a na cestách můžou se objevit vždycky jenom postavy, které tam v určitou dobu mohly být což se samozřejmě omezuje ty tahy těch hráčů, protože vy si můžete vykládat karty jak na ty cesty, tak na ty bojiště, anebo do rezerv, když nemáte kam je vyložit. Protože tím, že jste limitovaný, jaký frakce tam můžou být, nebo jaký postavy tam můžou být, tak, vás to občas může, tak se může stát, že vy třeba máte na ruce karty, které v tom daném kole nemůžete zahrát ale můžete je zahrát třeba v nějakém pozdějším kole, takže se připravíte. A počítáte s tím, že v nějakém pozdějším kole získáte něco jiného. Jak na vás působilo tady to, ta tady to mechanika, kdy karty, které vám přijdou, se vám zrovna v tom kole nemusí hodit, ale můžou se vám hodit někdy později? A jak se vám líbí ten systém, když si doberete karty a za to, že vyložíte nějakou kartu, musíte jinou kartu odhodit? Já jsem od začátku toho, co jsme začali hrát, tak jsem říkal, že to je nefér vůči jako nám, svobodným národům. Protože my jsme v extrémní nevýhodě, jako, jak co se týče počtu dobíraných karet na ruku, tak co se týče toho, protože ty jako vyložíš kartu, ale musíš ji zaplatit z, z ruky. A to znamená, že když dobíráš tři, dejme tomu, že jsi v předchozím kole všechno zahrál, znamená na začátku kola máš tři karty, znamená jednu vyložíš, zahraješ jí, jednu spálíš nebo jako další vedle. To znamená, že zůstane ti v ruce ještě jedna, to znamená, můžeš udělat ještě jeden tah, nebo jako ono to tam je víc, jako těch kroků, který lze dělat, ale reálně můžeš udělat dva tahy a to ještě musíš ten druhý tak zaplatit tím, že spálíš náhodnou kartu. <laughs> jako v tu chvíli je to, když jsem viděl, jako, <coughs> pardon, když jsem viděl jako tvoji ruku, Petře, kde jsi měl permanentně 14 karet nebo něco takového, tak jsem si říkal, to je opravdu velmi nefér. To přeháníš, ale opravdu karet se měl víc a na druhou stranu to bylo daný tím, že jsme hráli ve třech hráčích, kdy já jsem hrál za dvě ty strany, takže jsem kombinoval ty ruce dohromady, ale ano, měl jsem víc karet a to i díky tomu, že jsem vlastně od začátku hry měl v zálohách karty, kterými umožňovali dobírat si plus karty navíc. Tady je asi dobrý říct, že já jsem z toho byl na začátku trochu frustrovaný, že přesně mi přicházely ty karty, které jsem nemohl hrát. Byly tam, měl jsem, potřeboval jsem haracký armády, žádný jsem takový neměl, měl jsem jenom mordorský nebo Sarumanovy armády. Potřeboval jsem nějaký karty jako postavy na začátek, toho příběhu, ale měl jsem pouze jako na, na závěr, měl jsem tam třeba to jedno oko, který je až do úplně posledního kola a říkal jsem si sakra, co já s tím budu dělat. Ale vlastně až po chvilce jsem si uvědomil, že hrát ty karty do té zálohy je vlastně úplně stejně silný, protože sice Teďka v tomhle v kole mi to nepomůže, ale opravdu mě to nastartuje pro nějaký to další kolo. A z pravidla ty karty ti dávají nějaký další možnosti, nebo ti právě třeba zvyšují počet karet, který můžeš mít na ruce, nebo ti zvyšují počet karet, který si lížeš. Takže v těch zálohách jsou ty karty důležitý a je dobrý tam je hrát. Já s tímhle souhlasím. Já jsem si taky připravoval nějaké armády a vůdce těch armád, do svých, zásad, do svých rezerv, protože jsem věděl, že v současných chvílech třeba použít nemůžu, ale do budoucna se mi určitě hodit budou a taky, že se mi hodili. Ne vždycky to bylo úplně k něčemu, protože, jak říkal Petr, on hrál za dvě frakce, hrál za stíny, respektive hrál za železný pás a za Mordor. A ono ze začátku se zdálo Petrovi, že je v nevýhodě, ale velice rychle zjistil, že tím, že těch karet dobírá víc, a tím, že má větší limit na ruce a že vlastně ten hráč, co hraje za Mordor, protože já jsem to hrál už ve všech počtech hráčů, ve dvou, ve třech i ve čtyřech, tak obvykle se stává, že ten hráč za Mordor, tím, že je limitovaný jenom na tu jednu frakci, takže si spíš dává karty do rezerv a nemá až tolik času, co hrát. Když to takhle ve třech, když jsme hráli a Petr měl hrát za ty obě frakce, tak on hrál pořád něco. Sice třeba nemohl zahrát v tom kole něco za Mordor, ale připravil si nějaký karty a hned o chvilku později hrál za železný pás a šel nám něčím poškodit. No a samozřejmě později se mu i ty karty toho Mordoru hodily a nás pojezdili opravdu velmi, protože v jednu chvíli jsme si mysleli, že už bychom mohli vyhrát, ale pak přišla ta chvíle, kdy Petr začal sázet jednu armádu za druhou a v tu chvíli opravdu cítíte takovou tu bezmoc těch svobodných národů, který už jsou vyslabený, už se nějaký karty spálily a cítíte, jak se valí ty armády a v podstatě se to ani nedá pořádně zastavit, protože chodí pořád další a další a další a vy jenom koukáte na to, jak vlastně ten boj s tím stínem je hrozně obtížný a spolíháte na toho Froda s tím samem na stezce, že dojdou a odnesou ten prsten, což se v našem případě nepovedlo. Ty jsi tady už zmínil to spálení karet a to je zase hrozně důležitá mechanika, protože v této hře se s kartama, když je, se použijou, může udělat dvě věci. Buď to ta karta se odhodí na odhazovací balíček, rovná se, v druhé půlce hry se ti zase může vrátit zpátky do ruky, anebo se ta karta, občas tam se používá termín, obětuje nebo vyřadí a tahle ta karta se ti už nikdy nevrátí do ruky. Takže když ti hra řekne vyřadit tuhle kartu, tak by se nad tím měl vážně rozmyslet. Jestli to za to stojí. No těch 40 vyřazených karet, nevím, jestli se rozmýšlel. Každý je, to, je, to vlastně zajímavé, že mě se přesně stalo, že já jsem na konci skoro všechny svoje karty vyřadil a já jsem skončil vlastně s prázdným dobíracím balíčkem a prázdným odhazovacím. Že já jsem fakt skoro všechno použil, vyřadil a nakonec to jako stálo za to. No. U mě to nestálo za to, protože já jsem tam měl některé okamžiky, kdy uh, jsem dobře kombinoval, znamená, že jsem zahrál kartu, měl jsem na to navazující kartu a ještě jsem použil třeba nějaký bonus, který jako zlepšoval tu první zahranou, uh, ale uh, bylo to hrozně oštěstí, dá se říct, jako jo, ono to ano, bývá to někdy, prostě že prostě někdy karta jde, někdy karta nejde, ale fakt mi přišlo, že jsem na začátku měl úplně extrémní štěstí a pak se to okamžitě jako vytratilo. Jakmile jsem zahrál tu první asi čtyři ruce, tak v tu chvíli jako štěstí pryč a musel jsem jenom trpně přihlížet tomu. Občas jsem zahrál nějakou podpůrnou kartu, ale musel jsem jenom trpně přihlížet tomu, jak tam bobtná tvůj odpalovací <laughs> balíček a jak bobtná počet karet, který máš v ruce. Oh, já hrál za frakci, hobiti, trpaslíci, čarodějové a Rohan. A jak říkal, on tam hodně kombinoval ty efekty těch karet. To mu šlo velmi dobře na to, že to hrál poprvé a vlastně o té hře nikdy nevěděl. Vlastně jsme ho s ní seznámili až dnes. Pravidla jsme mu vysvětlili, poměrně zrychleně. Bylo to jednoduché, musím říct, teda, jako pochopit ty pravidla. To, já jsem se toho trochu bál, protože ono, dostaneš takový ten cheat sheet, jo? Mm. dostaneš jako tu, tu, kartičku, na který máš vysvětlený jednotlivý kroky. Já jsem do ní furt koukal a říkal jsem si, tam to je hrozně moc jako by věcí, které můžu udělat v rámci toho jednoho tahu. Ale bylo to vlastně docela easy a jakmile zahrál se první tah, tak jsem pochopil, jako o co jde a jak to udělat. Myslím si, že jsem jednu věc, tu jednu akci, znamená to promíchání těch karet, mohl udělat asi jako na začátku někdy, abych vlastně, ale já jsem měl dobrý karty na začátku, já jsem to nechtěl udělat. No a jak Jarda říkal, tak za prvý pravidla jsou jednoduchý, opravdu to dostanete do hlavy hned, těch akcí není až tolik, můžete dělat asi čtyři nebo pět akcí, ale z pravidla budete vykládat karty. No a o, Jarda opravdu využil, jako nováček jsem byl, co, co, byl u stolu, tak jsem byl až překvapený, jak strašně moc vytěžil tu svoji frakci, v podstatě až do mrtě, jak se říkal, protože on, co šlo, tak z těch karet vykombinoval. A tu první půlku hry táhnul, protože třeba já jsem hrál za Dunadány a Elfy a ne vždycky jsem tam měl bojiště, kam bych mohl. A když už jsem třeba mohl na cestu, tak jsem třeba mohl na cesty až od těch vyšších úrovní, až od těch pozdějších kol. No jak jsi třeba vnímal tady to, že tu první půlku si v podstatě táhnul za naší ty. Uh, přišlo mi to fajn, <laughs> nebudu lhát. Uh, chvilku jsem se pral s tím, to, co jsme zmiňovali, vlastně na začátku, že jako některé karty můžou až od některých úrovní vlastně být zahrány na tu cestu, uh, ale ono to dává jako příběhový smysl říkal jsem si, že jediný, co, tam vlastně jako opravdu mi chybělo, tak bylo dobrat si ještě jednu kartu. Jo, nic víc bych vlastně nepotřeboval, jenom si dobrat tu kartu navíc, protože byl jsem hodně omezený tím, já teda mám, nebo měl jsem tu výhodu, že hobiti nemůžou být spálený, nemůže být ta karta spálená prostě. To znamená, že když je tam jakože spal tuto kartu a je to hobit, tak se vlastně dá nejenom na odkládací balíček a pak se zase, jak se to protočí, tak se to zamíchá jako do toho aktivního balíku. Ale bych jednu kartu to víc. To právě jak Jarda říkal, tak to je efekt, který Petra neskutečně vytáče a vždycky, když viděl, že je na jaký cestě hobit. Jejich špinavý to... nohy viděl. Že já měl vždycky hroznou radost, když se mi nějakým efektem vám povedlo ten balíček zmenšovat, jo, ty karty vám pálit a ty se vždycky usmál, že to je hobit, že je to v pohodě, tak jsem z toho nebyl šťastný. <laughs> Ale to zase je možná extrémně tematický, jo, jako... Uh, Myslím si, pro ty, pro ty černokněžní pány, ať už to je jako Sauron, Saruman, ty hobiti to je verbež, to je špína. Absolutně nemá smysl se s nima zabývat. je to úplný odpad. Ale oni ho vlastně ve výsledku trápí skoro nejvíc. O ty mu tam dělají tu ohromnou paseku a to mi přišlo krásný v téhle hře teda. Já si myslím, že tady to bylo opravdu ex extrémně tematický, protože i ve filmu nebo v knihách se... Sauron nikdy ho nezabýval. Pro něj to bylo něco úplně jako mizivýho. Oni to v tom filmu i několikrát zmiňovali, že by nikdo si nepomyslel, že něco tak malého a nenápadného by mohlo donést prsten až do Mordoru. A přesně tak je to tady. Ty hobiti jsou takový nenápadný, nejsou nějak extra silný, ale těma efektama, co oni dokážou, tak vám dokážou neskutečně zavařit bez toho, že by na vás nějak útočili, což třeba Jarda využíval na 100%. Ještě tam je vlastně nutný říct, že každý hráč na začátku dostane prsten moci. A s tím prstenem může dělat, tuším, dvě věci. Jeho můžete použít a když ho použijete, tak si doberete dvě karty. Ale už ten prsten nikdy nemůžete použít znova. A pokud si ho necháte, což udělal Petr, tak vám přidá na konci jeden vítězný bod. A jelikož měl dvě frakce, tak měl prsteny dva, takže mu to nepřidalo jeden bod, ale dva body navíc. Což taky nebylo příjemné. A vzhledem k tomu, že měl dostatek karet a vytrvale si ty prsteny sislil, protože Petr je přesně ten typ hráče, který když má nějaký takovýhle bonus, tak ho strašně nerad uh, chce spálit. Vždycky tak si ho Vítěz Vítězný bod je dobrý, tomu prostě nechceš jen tak dávat pryč. A ještě jo? proč by si zdával další dvě karty a další dvě karty a dal... Když to my jsme svoje prsteny vypláceli hned, jak to šlo, protože jsme prostě chtěli uzmout bojiště nebo cestu ve finále nám to třeba ani nepřihrálo ty karty, co jsme potřebovali, ale aspoň jsme se připravili na budoucí kola, což taky nebylo až tak platný, jak se ve finále ukázalo. Ano, to takhle z toho podcastu může znít, že jsem vás fakt jako přejel v té hře a bylo to pro vás těžký, ale je fakt dobrý říct, že vy jste mě opravdu málem jako předběhli o těch 10 bodů na začátku, když já jsem nevyhrál skoro žádnou bitvu, skoro žádnou cestu, a až v té úplně závěrečné fázi, kdy jsem začal sbírat ty body a pro mě tam bylo spousta frustrujících momentů, kdy hráč za Mordor může hrát karty, kterým umožňují líznout si sedm karet, jednu musí teda spálit a pak z toho až dvě, ale nějaký konkrétní zahrát. Ta hr, karta ti řekne, lízni si sedm a vylož dvě armády z toho. No a teďka, když si líznete sedm karet a ani jedna armáda, kterou byste mohli zahrát, tam není, tak to je zase hrozně těžký, jo? nebo jsem měl kartu, která mi říkala, lízni si sedm. To je tak smutný, viď? To je smutný, jo, No, prostě... herce <laughs> se tady rozčiluje, jak je to smutný. Problémy prvního světa. <laughs> a, nebo jsem tam měl kartu, která mi umožňovala tím, tím způsobem líznout sedm karet a zahrát dva na zguli. A prostě nikdy se mi nepovedlo, že bych si je skutečně líznul. Takže i já jsem byl frustrován během Tě opravdu litujem, no. Strašně. Tady ty karty má každá frakce. Ne každá frakce má to, že by mohla vyložit dvě armády. Ale mně se třeba povedlo právě s těma Dunadánama, si dobrat kartu armády, respektive poslal jsem vůdce a ten mi umožňoval vytáhnout si pět karet a pokud by tam byla Dunadánská armáda, tak ji můžu hned vyložit. Vyšlo mi to, hned jsem tam poslal armádu a to mi dalo docela větší šanci do toho souboje, protože už jsem tam měl vůdce armádu a to je důležité, když posíláte někam vůdce, tak vůdce samotné obvykle má nějakou sílu, někteří vůdci ne, ale mají bonusovou sílu navíc, pokud vedou armádu. A proto je důležitý ty vůdce posílat s armádou a ne samotný. Pak tady jsou takové ty tematické věci, jakože když pošlete nějakou armádu do Minas Tyrit, tak má větší sílu. Nebo když Jarda poslal Enty do železného pasu nebo nějaký, nějakého bojiště, kde byl železný pás zastoupený, tak okamžitě ten hráč musel spálit jednu tu armádu, protože Entové s železným pasem pěkně zacloumali. Já jsem se bál, že tohle bude působit náhodně, jako je, zrovna mi to vyšlo, mám bonus dobrý, ale ve výsledku jsem sám pocítil, že to je fakt jako jednak tematický, ale přidává to takový rozhodnutí, chci tu kartu zahrát teď, nebo si chci ji pošetřit, jako je možný, že tady ještě budem bojovat o ten minasterit. Mám si s tou kartou počkat. Jo? Takže já jsem občas tak nad tím přemýšlel, a pak jsem si třeba řekl, hledám si tu kartu do záloh a uvidíme, nebo jsem řekl, ale prdím na, na, bonus, prostě tam tu armádu potřebu teďka. A taky nutno říct, že vlastně my jsme oba prohráli teda. Těsně. Gratuluju, kluci. Ale jak říkal Petr, my jsme dlouho vedli. Dlouho jsme byli ve vedení, nebo minimálně to bylo nerozhodně, že jako nebylo jasný, jako kdo vyhraje. A zároveň, i když jako v té druhé půlce hry, jak bylo řečeno, prostě tak jsem měl problémy s tím, abych vůbec něco zahrál, tak stále jsem se bavil. Nebylo to tak, že jsem prostě tady seděl a čuměl do zdi, ale stále jsem se bavil hlavně teda tím, co tam bude vymyšleno na tom hracím poli, ale i tím, jako, že jsem věděl, že jsem otah před předtím Petrovi, neměl jsem ani jednu kartu v ruce a stejně jsem jako hrál. <laughs> Byť jako ti to bylo velmi nepříjemné a měl jsem takovou tu kartu vytáhni si pět a jednu z nich zahraj, pokud tam bude a vždycky tam byla. Tak to bylo jako pěkný to znepříjemňovat. Bohužel to nevyšlo na konci, ale zábava to byla i tak. Davide, ty jako jediný z nás si hrál i tu velkou válku o prsten. Nechci, abys nám ji tady úplně popisoval, to už si dělal v nějakým z předchozích podcastů, ale Dovedy si představit, že by tato malá karetní hra ten velký zážitek nahradila? Nedovedu si představit, že by ho nahradila, ale pokud máte velkou válku o prsten, která je samozřejmě nejlepší ve dvou hráčích, je dobrý zmínit, že tato karetní válka funguje skvěle ve třech i ve čtyřech. Ve dvou je to slabší, protože máte dvě možnosti. budete mít jeden velký pakl, kde budete mít všechny ty frakce smíchané dohromady, nebo budete mít dva separované balíčky a budete v podstatě hrát za dva hráče. Přičemž při té první variantě, kdy máte ten velký pakl, hlavně za ty svůvodné národy, kde těch frakcí je strašně moc, tak se dost často stává, že vám ty karty prostě nechodí. Takže tady ta, tady ta hra je přesně vhodná na to, že chcete si zahrát hru ze světa Pána prstenů, chcete si prožít tu trilogii a chcete si to zahrát ve třech, ve čtyřech, tak ta karetní válka je dobrá v tom, že vám nezabere celý den ale zároveň tam prožijete spoustu těch pocitů, který já třeba jsem zažil v té velké válce o prsten. To znamená, nepřijde ti, tam třeba ti nepadne kostka, tady ti prostě nepřijde karta. Valej se ty armády těch stínů. Ty máš prostě nějakou, nějaký malý počet těch svých jednotek, který musíš využít, musíš se rozhodnout, jestli je využiješ k té obraně té dané lokace, nebo jestli si počkáš a pošleš je až někdy později hrozně tam záleží na tom, jak budeš využívat opravdu každý postavy, každého předmětu, každý události. A přesně tady ty pocity ti dává ta velká válka o prsten, kde taky převážně se spíš bráníš za ty svobodné národy a zase za ty stíny hodně útočíš. A to samý ti umí zprostředkovat tahle ta karetní válka o prsten. Stejně jako ty pocity z Maru, kdy prostě fakt cítíš, že ten nápor z té druhé strany je úplně enormní a že ty svobodný národy to mají hrozně těžký že těch lidí prostě ubejvá. Ve velký válce, když ti vyřadí jednotky za svobodný národy, tak jdou pryč ze hry. Prostě jsou zabitý a už se nikdy nevrátí. Stínům se ty jednotky pořád vracejí, protože ty, měli, ty si je pěstovali doma na zahradě nebo v podzemí. Tady je to úplně stejný, ale pro obě frakce. Tady i ten hráč za ty stíny zažívá to, že když mu vyřadíte prostě třeba Sarumana, ještě s nějakýma předmětama, tak je pryč. A už ho nikdy nezíská zpátky. Prostě Saruman byl přejetej, někdo ho zabil, umřel někde na cestě, mohl umřít i třeba nějakou fakt blbou smrtí, kde ho, když ten hráč ho pošle na cestu, aby získal nebo uzmul nějakou cestu, tak ho může ubodat banda hobitů. A je to prostě úplně taková nejtrapnější smrt. Přijdete o jednu z těch svých nejsilnějších karet a v tu chvíli jste o ní přišli a už ji nikdy neuvidíte. A ten balíček se vám pořád stenčuje a stenčuje. A těch jednotek, co jste mohli použít, nebo respektive těch silných jednotek, jste se už zbavili a teď už vám budou chodit jenom ty horší karty, což se třeba stává obvykle v téhle hře. A docela dobrý je říct, že vy třeba hodně, ten, ten balíček není moc velký, a vy ho z jednou až dvakrát za tu hru prolížete. A on se pořád stenčuje, takže je možný ho prolízat i víckrát. Takže víte, jaký karty tam na vás ještě čekají. Jak třeba se vám tohle zdálo? Bylo třeba uh, nějaká chvíle, kdy jste si řekli, jo, teď potřebuju vyložit tuhle kartu, tahle karta by se mi taky hodila, ale teď ji odhodím, ještě se mi vrátí. No já jsem tam měl moment, kdy vlastně mi zbývaly poslední dvě karty v tom jako uh, lízacím balíčku a věděl jsem, že tam musí být hobit, že jedna z těch, že ještě nebyl Frodo ve hře, že tam musí prostě být hobit, jedna z těch dvou. A tak nějak jsem typoval, protože jsem hrál za Rohan a za ty hobity a za Enty, tak jsem jako typoval, že buď tam bude Frodo, anebo tam bude Theoden, protože ten taky ještě nebyl. Jako a myslel jsem si, že tam asi bude někde jako schovaný v tom balíčku. Tak ano, povedlo se mi, jako potřeboval jsem Froda a byl tam Frodo, a ten druhý opravdu byl ten den. Takže jako povedlo se mi vlastně přesně ta situace, o které jsem mluvil, že potřebuješ vlastně zahrát nějakou kartu, potřebuješ si vlastně dolíznout jednu, jednu konkrétní a zrovna tohle se povedlo. Petr z toho nebyl nadšen. Nebyl, no. A zase mně se povedlo to, že přesně jak si zmiňovala jsem poslal Saromana na cestu spolu s dalšíma postavama a všechny se musel zabít kromě jedný a nechal jsem si toho Sarumana, aby se mi mohl znova vrátit, protože to byla dobrá postava, kterou jsem chtěl právě ještě jako zužitkovat. Takže, ale bylo to zase to rozhodnutí, ty o koho z nich vrátím a který teda pošlu do toho zatracení. No. Tohle je taky důležitý říct. Uh, vy, když na konci kola vyhodnocujete ty cesty a bo, tu cestu a bojiště, přičemž těch bojišť může být víc. My jsme třeba na konci posledním kole měli epickou bitvu, když jsme bojovali o jednu cestu a o dvě bojiště. Samozřejmě Petr už byl našlápnutý jednotkama, takže nás přijal na obou, na, vlastně na všech třech frontách, jak na cestě, tak na obou bojištích. A vy tam počítáte, okolik jste přečíslili tu druhou stranu a vlastně podle toho určujete ztráty. Všechny jednotky, co se vykryjou, tak jsou vyřazený a jdou pryč, takže vy ten balíček si zkrátíte velice rychle a Petrovi Tomu se ze začátku až tolik nedařilo, takže tomu jsme těch jednotek hned v půlce hry vy vykostili úplně strašné množství. A Petr měl vlastně na konci hry úplně obrovský balík těch vyřazených jednotek, zatímco my jsme ty balíky měli ještě docela macatý. Je ještě něco, co byste třeba vypíchli, co vás bavilo, co vás nebavilo? Docela dost mě bavily ty kombinace. Musím říct, že jako když se to sejde, že máš v ruce nějakou kartu, která prostě ti se dobře kombí s, rezervama a ještě navíc jako tam je třeba jako lízni si dvě a z těch dvou ti jedna výborná, která zase hodí jako k té první, tak to je opravdu jako skvělý zážitek a, a ještě navíc, když tím třeba rozhodneš bitvu ve fázi, kdy ty Stampe měl třeba plácnu, jo, pět útočných jednotek, my jsme měli čtyři štíty a teď já konečně přišla ta jedna karta, na kterou jsem se těšil, tak se to zase pře, přelilo na šest ku pěti, tak to bylo opravdu pěkný. To, co, jako, už jsem to tady zmiňoval, to, co bych jako, bych mohl jednu věc z jako škrtnout a napsat tam místo toho nějakou svoji, tak aby si ty svobodní národy mohly brát o jednu kartu navíc. Co ty, Petře? Mně se to celkově za to líbilo, mám z toho super zážitek. Jako fanoušek pána prstenů jsem rád, že jsem dostal nějakou karetní hru, která mi toho pána prstenů připomíná. To bych si nechal teda na jiný podcast, ale já jsem teďka zkoušel hrát ten nový Magic the Gathering právě v edici pána prstenů a strašně, strašně jsem byl z toho zklamaný, protože jsem od toho čekal toho pána prstenů, on to vlastně Pán Prsten moc nebyl. Takže k tomu jsme se někdy mohli vrátit v podcastu, ale tady jsem ho dostal, takže z toho mám velkou radost. A i ty moje frustrace, které jsem v průběhu hry cítil, tak vlastně s odstupem je hodnotím poměrně kladně. Jo, Tam třeba přesně já jsem si vdržel v ruce kartu, která byla předmětem pro Balroga a neměl jsem Balroga, ale ta karta byla tak silná, že jsem si říkal, hle, já si na něj počkám, až přijde a budu na té kartě sedět, dokud to půjde. A on mi jako pak dvě kola po sobě nepřišel. Já jsem říkal, už čas jsem promrhal. Tu kartu jsem zahrál na něco jiného, jakože zaplatil jsem s ní hraní jiný karty a hnedka v další ruce mi přišel ten balarok a říkal jsem si, Maria měl jsem ještě kousek posečkat. A, a samozřejmě to byl takový ten pocit toho zmaru, který ale k té tematické hře asi prostě patří. Já bych ještě zmínil, ta hra je hodně náhodná, záleží co vám přijde na ruku, ale s tou náhodou se dá nějakým způsobem pracovat? Není to tak, že by to byl prostě člověče nezlobce nebo něco takového. Máte tady možnost, jak, s tím, jak to nějakým způsobem omezit nebo se na to připravit, aby vám něco přišlo tím, že můžete využívat právě těch rezerv, anebo uh, prolízávat ten balík, což se poměrně daří. A ještě bych teda zmínil, že ta témač tématečnost té hry je opravdu na vysoké úrovni, že vás to vtáhne. Ty ilustrace jsou super, ty události, ty postavy, jak přicházejí a odcházejí. A zároveň poznáváte všechny ty bojiště a ty cesty, který jste viděli buď ve filmu nebo v knížce. Často ty postavy mají nějaký efekt, který právě odkazuje na něco z těch knížek nebo z těch filmů. Takže pokud máte rádi pána prstenu a chcete nějaký celistvý zážitek, tady si opravdu prožijete tu trilogii od začátku do konce. A myslím si, že je to opravdu v tomhle směru stoprocentně plnohodnotný pán prstenů se vším všudy. Nic mi tam nechybělo, jsem, byl jsem s tím maximálně spokojený, akorát teda musíte počítat s tím, že třeba hráč za Mordor, pokud budete hrát ve čtyřech, tak se může stát, že bude mít nějaký plonkový tahy. Kluci, nějaký slova na závěr? Dali byste palec nahoru? Dávám palec nahoru a díky moc za hru. Já určitě taky. Zahrajete si to ještě jednou, nebo i víckrát? No, nalákal jsi mě. <laughs> Já jsem si tu hru koupil, doma ji mám teda ještě nerozbalenou, ale těším se, až ji rozbalím. Takže to je karetní válka o prsten. Všichni dáváme palec nahoru, moc se nám to líbilo. Pokud máte rádi pána prstenů, pokud máte rádi karetky, určitě tomu dejte šanci. Dá se to hrát v jakýmkoliv počtu hráčů, doporučujeme 3 až 4. Takže to bude za dnešek všechno. Sledujte nás na sociálních sítích Facebook a Instagram Problém prvního hráče. Loučí se s váma Petr. Ahoj. Loučí se s váma Jarda. Díky za hru ještě jednou. Ahoj. My děkujeme za to, že jsi dorazil, že jsi to s náma zahrál. Bylo to super. A to už je teda pro dnešek úplně všechno. Mějte se krásně. Ahoj.